Tatra kolem světa právě dorazila do nového hrádku na Náchodsku. To jsme se dozvěděli z dálnopisné zprávy z Kovodružstva Náchod. My jen potvrdíme, že je to informace zaručeně pravdivá. A Tatry 815 GTC se tu dají počítat na stovky a vlastně i na tisíce. Takže teď už naprosto vážně. Kovodružstvo Náchod zhruba před měsícem zahájilo sériovou výrobu této hračky v měřítku 1:43. Nutno připomenout, že Tatra kolem světa přišla na svět 3/4 roku po zahájení expedice. Do konce letošního roku provozovna Kovodružstva Náchod vyexpeduje přes 60 000 těchto automobilů.